Máme tu poslední den a využíváme bazén. Tady jsem já. Tady je bazén. Máme sluníčko. No? Tohle chtěl. No, děkuji. Točíš? Aha. Aha. Mám se uspíle. Ahoj. Já nevím už. Hello. No smej se. People. How are you? Směješ? Fotíš? Já můžu aj fotit, když to točím. Tak já jsem fotogenický. Ukaž. Počkej. A musíš trošku blíž, nebo tam je špatné světlo. Já? Oh, oh, you okay? Chudák. You fine? Yes. Oh dear. Jsi to máš na kameře, jak spadl? Jo. No, ukáž tu fotku. Zůstaň na místě. To nejde, tam ona vytáhá. No, můžu? Zase nebyla odol. Jsem tam já? Jo. Tady je odpěrně zase jedna, jste jenom. Proč pán sám? Ale to je sám. Otevři mi to, prosím tě. Máš? Mám? No. Krásné počasí tu máme. Tam je další. Hele, ten vnitřní bazén je prázdný, nepůjdeme tam? Jenom pro nás dva? Tady je sluníce. Tam vevnitř je vnitřní bazén. Já to půjdu ukázat, ať se Anetka může podívat. Co mi řekneš? A je, že tě miluji. A od kolika hodin? Na to už nemůžu odpovědět. Nepamatuješ si. Já si to pamatuju tak od 11:30 asi. 11:30, 1998, 9. Ty mě netočíš vůbec, tak se musím točit sama. Mám okru ruku, tam mi podej ten. Nemáš. Podej mi ručník a já ti budu točit. Nemusíš mě točit. Půjdu do vody, je ti zima. Já půjdu na chvíli ještě do vody a potom si půjdu lehnout. OK.